Toto dievčatko už má istotu. Čakajú vystúpenie pred zaplnenou sálou. Aj mne. A môžeme ísť, poď. A hajde, držíme ti palce, poď. Zlatička. Dobrý deň. Ahoj, Zlatičko. Kolik ti je let? V maji mi bolo 11. A budeš zpívať, tančiť, přednášiť. Co budeš dělat? Zpívať a hrať na keyboard. Tak pojď. Vracalo sa dievča, vracalo sa z poľa. Dneska čeká na bicykli, zajazdiť si bola. Krížom cez chodára zastala až pri dome. Tu ľudia nezuzli a mesiac na strome. Joj, domů zase nápad. Pre pána Jana, zavolať na zabijačku, vegetariána. Kto sa bali z musích nuk a on sa na to díva. Ešte, že mu dali silné antidepresíva. Zbornej do druhej, cestu si rastia v prírode a horách. Kolóny nehlásia tam hodnej i dúnej. Dobre sa im hodí, žiadne rande s bestom, žiadne len tak chodím. Zbornej do druhej, cestu si tam rastia na krvavých šenkoch, kaplióny nič ne. Frázu, ale hlavne ten hlas. A hlas? Ty si z kamfových, ako tých... Ty si ano. Ta malá holčička, nedělej si legraci. Ty si moje kamarádka Izabelka. Ja som ťa nepoznala, ty si strašne vyrostla. Počkej, že to sú nejaké 3 roky, alebo 4, alebo 3? Ale jasne, ale Ježiš, to bola miminko. Dieťatko, no. A to si ešte len nespívala, ty si mi jenom hrála. Ano, ja som len hrála. Jako dlho zpívaš? Ježiš, ty si... Pol roka. Pol roka? My sme kamarádky. Nemáš tady náhodou bráchu? Mám. Nekec. Počkej, prosím tě, tak ať přijde za mnou. Ne. Wow, ahoj, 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 čau, ahoj, ahoj. A to je tatínek, taky můžu políbit. Děkuji. Já nevím, jestli si pamatujete, teda ty jsi strašně vyrost. Jsi větší pomalu už než já, kdyby jsi si sundala boty, tak už by to tak bylo. Kolko máš teraz rokov, Andrej? Já mám 14. A vtedy jsi mal, kdy to bylo? 3 roky dozadu. No to si neviem vyrazať, ďakujem. Čo sa zmenilo od za tie 3 roky? Búhnem furt, no. Teraz aj kapel dávame dokopy. Ano. Máš spievačku tam už? K segru? Ne, máš 14 rokov, nepýtaj sa, prosím. Jako fantastická seš. Ty si byl vždycky úžasný, ale frajer je tenhle, protože zůstal na děti sám a vychovala z nich a vychovává z nich muzikanty a báječný. Já vás obdivuju a znova vám to říkám jako před třema lety, jste skvělej. Děkuji. Tak rovnou, že bychom... No? Já jsem naprosto pro ano. Děkujem. Janka? Já jsem tě ještě neviděla, ale jsem očerila, takže ano. Děkujem. Já říkám také ano. 4x ano, jdeš ďalej. Gratulujem. Děkujem. Děkujeme. Oni strašně vyrostly, ale já jsem je vůbec nepoznala. Ten kluk byl malinký jak ona. High five, super, vidíme sa. Želáme a vidíme sa. Čau, čaute. Ahoj. Jozef neplače, nenadáva na systém, na nedostatok peňazí, vychováva svoje deti a ešte v nich rozvíja aj talent. Citovo nevydiera. A citovo nevydiera, úžasné. Ideme poďme ďalej.